Toto je film o zrodu rychlovlaků. Změnili dopravu na kolejích a slouží lidem v mnoha zemích světa. Tak tedy vítejte v báječném světě na kolejích. Atmosféra nádraží, mašinek, vagónů, zřízenců, výpravčích a semaforů, které dávají volno k odjezdu. A pak koleje s lákavou vůní dále. Komu to všechno nikdy neučarovalo? Od samého začátku lidi fascinovala rychlost, s jakou vlaky uháněly městy i krajinu. Všechno to začalo v Londýně začátkem minulého století. Chyť mě, kdo můžeš. Tímto jménem se pyšnila jedna z prvních lokomotiv Angličana Trevithicka. Jezdila jako atrakce na kruhové dráze závratnou rychlostí 30 km za hodinu. Soutěž o nejrychlejší lokomotivu pro novou trať Liverpool-Manchester vyhrála slavná raketa slavných konstruktérů George a Roberta Stephensona. Ještě dnes zní neuvěřitelně, že magickou hranici 100 km v hodině dosáhly vlaky už před víc než 150 lety. Ručičky rychloměrů sahaly ke stále vyšším cifrám, třeba u těchto kramptnových lokomotiv na tratích Francie a Německa. Nebo u rychlíkových strojů tahajících expresy na tratích podél východního pobřeží Spojených států. A jak jsme na tom byli tehdy u nás v Čechách? Snažili jsme se držet krok se světem. Nastoupila elektřina. V souboji dvou německých rivalů, Siemense a AEG, padla hranice 200 km v hodině. A přitom v téže době byl teprve v plenkách automobilismus i letectví. První úředně stanovený rekord zaznamenalo letadlo pilota Santose Dumonta v Paříži. V těch letech byla ještě auta rychlejší než letadla. Ovšem vyrovnat se rychlostí a pohodlím železnici tehdy prostě nikdo jiný neuměl. Také na tratích československých státních drah se ve 20. a především ve 30. letech objevují moderní konstrukce lokomotiv a vagónů. I u nás začal boj o vyšší kvalitu a rychlost dopravy. Elektrizace se rozšiřuje na hlavní trati. Do provozu nastupují motorové vozy originální konstrukce. Modré šípy ze Škody Plzeň, stříbrné šípy z ČKD Praha. A slavná slovenská Strela z Kopřivnické Tatry. Dosahovala rychlosti až 140 km za hodinu. Trať z Prahy do Bratislavy zvládla v roce 1938 za dosud nepřekonané 4 hodiny 18 minut. A rychlých vlaků přibývalo zejména po západní Evropě. I za Atlantikem. V poválečné Evropě udělala rozhodující krok k vyšším rychlostem Francie. Páru tu rychle vystřídala elektřina. Tak vznikl v březnu 1955 světový rychlostní rekord 331 km za hodinu. Na jeho překonání musel svět počkat plných 26 let.
země vycházejícího slunce. Staletých tradic. I rychle se rozvíjejícího průmyslu. Japonsko. Tokijské ústřední nádraží. V polovině 50. let tu prošlo denně 750 000 cestujících. Prognózy přitom předpokládaly další nárůst. Hustě osídlený pobřežní pás mezi Tokiem a 500 kilometrů vzdálenou Osakou potřeboval nové dopravní spojení. Značné popularitě se těšily plány na výstavbu dálnice. Japonské národní železnice přesto důvěřovaly kolejím. Jejich studie doložila, že i letecké spojení pro tuto oblast s řadou měst by bylo zcela nehospodárné. Dubna 1959 byla zahájena výstavba vysokorychlostní tratě Tokio-Osaka. Trať je dlouhá 515 kilometrů, má 14 stanic. Od té doby je známá jako Nové Tokaido. Dokončena byla za neuvěřitelných 5 let, právě v předvečer tokijské olympiády 1964. Za první rok provozu Nové Tokaido přepravilo 11 milionů cestujících. O 2 roky později už 100 milionů osob ročně. Typické modrobílé soupravy letící rychlostí až 210 km v hodině otevřely už před 35 lety pravidelnou vysokorychlostní železniční dopravu na naší planetě. Kdysi bývaly železnice chloubou i u nás. Jenže Evropa a svět na kolejích jsou už daleko před námi. Začnou i u nás jezdit moderní, pohodlné a bezpečné rychlovlaky. Montážní haly závodu ČKD Dopravní systémy v Praze Zličíně. Nový závod, který má navázat na 150-letou tradici výroby kolejových vozidel pro osobní dopravu. Je srpen 1998. V hale hliníkového programu se měly rozbíhat práce na vozových skříních první elektrické vysokorychlostní jednotky pro České dráhy. Zatím je tu klid. Našli jsme jen rozpracovanou první boční stěnu prvního vozu budoucího rychlovlaku. Naše železnice. Stále je to důležitá dopravní síť. Zároveň jsou to také spoje pro evropský tranzit zboží i cestujících. Aby České dráhy nezůstaly v izolaci, musí zachovat své napojení na mezinárodní železniční koridory. Právě oni jsou teď přednostně modernizovány. Jaké jsou cíle? Zvýšení efektivnosti železniční dopravy. Zvýšení konkurenceschopnosti ekologicky výhodnější železnice vůči ostatním druhům dopravy. Zkrácení jízdní doby na trasách Berlín-Praha-Vídeň, případně Bratislava a Vídeň-Ostrava-Varšava i důležitých vnitřních spojů oproti nejrychlejším dnešním vlakům Intercity a Eurocity. Zvýšení spolehlivosti dopravy, pohodlí cestujících i možnost bezbariérového přístupu ve vybraných stanicích a vlacích. Rychlovlak pro České dráhy. Už začátkem 90. let se rodily první představy o jeho podobě. Jsme v ateliéru profesora Petra Tučného, našeho předního průmyslového designéra, uznávaného v celé Evropě i v zámoří. Profesor Tučný se svým synem, akademickým architektem Petrem Tučným, zpracovali v roce 1994 pro České dráhy ideový návrh nového rychlovlaku v česko-francouzské společnosti Tahip Design.
V červnu 1995 podepisují Německo, Rakousko a Česká republika mezivládní dohodu o zkvalitnění železničního spojení mezi Berlínem, Prahou a Vídní. České dráhy vypisují veřejnou obchodní soutěž na vývoj a dodávku 10 elektrických vlaků. Vlaková souprava má být sedmidílná s nuceným naklápěním vozových skříní, všechny vozy obsaditelné cestujícími. Souprava musí být schopna provozu na všech třech napájecích soustavách na trati z Berlína do Vídně. Motory soupravy o celkovém výkonu 4000 kW mají pohánět 8 dvojkolí. Je stanovena řada dalších požadavků na provedení vlaku a termíny dodávek. Zadání pro zkušeného designéra profesora Tučného je jasné, jasně formuluje i svou vizi. Vlak se musí stát mimořádným vlakem, jedinečným vlakem, vysoce atraktivním vlakem. Už v této fázi prací na projektu se objevují první konflikty. V roce 94, myslím to bylo, jsme měli zpracováno přes 50% podkladu. No ovšem dopadlo to tak, že z výběrového řízení vyšla přijatelně pro tu komisi firma ČKD s potenciálními spolupracovníky a oni si vůbec nepřevzali nebo nenavázali na tu naší práci a na další spolupráci, přestože třeba z právního hlediska to byl protiprávní postup. Prostě nelze někomu sebrat myšlenky a prohlásit, my si to doděláme sami. To nejde. Takto vznikala jiná podoba rychlovlaku pro České dráhy. Návrh inženýra architekta Patrika Kotase byl v soutěži nakonec vybrán jako vítězný. Předložilo jej konsorcium firm ČKD Praha, Moravskoslezská vagonka Studenka, Siemens Berlín a Fiat Ferroviaria Milán. Vlak dostal strohé technické označení řada 680 a komerční název Premier. Jednotka má být unikátní v evropském měřítku. Jak viděl své zadání autor Premier? Cílem celého řešení bylo vytvořit nejenom vlak po technické stránce odpovídající požadavkům českých drah a partnerských drah rakouských a německých, a vytvořit tvarové řešení, které by bylo české, poznatelné od jiných vlaků stejné kategorie v Evropě, takové, které by se řeklo, ano, přijíždí vlak českých drah, ale aby to slůvko české znamenalo pokud možno kvalitu. Proslulé město nad Seinou, Paříž. Z pařížského nádraží Montparnasse vyjíždějí na západ směrem k atlantskému pobřeží superexpresy TGV Atlantique. Lyonské nádraží na jihozápadě Paříže. Od jeho nástupiště vyráží na svou pravidelnou cestu na jih Francie souprava první generace TGV, nejstarší superexpres Evropy. Začátkem 70. let se rozhodovalo o tom, jak zajistit rostoucí potřeby přepravy mezi Paříží a Lyonem. Zvažovalo se nasazení obřích proudových letadel, dálnice i neklasické dopravní prostředky na vzduchovém polštáři poháněné spalovacími turbínami nebo elektrickým lineárním motorem. Teoretické úvahy i počítače potvrdily rentabilitu vysokorychlostní železnice. Výstavba byla zahájena v roce 1976. O 7 let později se na 425 kilometrech mezi Paříží a Lyonem jezdilo rychlostí 260 kilometrů za hodinu. Jaké byly náklady? 13 miliard franků. 8 miliard stála trať, 5 miliard stálo 87 elektrických vlaků. Pro srovnání,
Projekt nadzvukové Concordu přišel na 36 miliard franků a jak se ukázalo, nadzvuková doprava předstihla potřeby doby. První trať TGV měla svá specifika, minimální potřebu umělých staveb, rozsáhlou ochranu okolí tratě, měst, sídlišť i malých obcí. Trať je výhradně pro osobní dopravu, nejsou na ní žádné tunely, naopak 3 velké mosty a 500 viaduktů. Všechna křižování s pozemními komunikacemi jsou mimoúrovňová. Je 26. únor 1981. Na speciálně upravený úsek tratě vyráží speciálně upravená sedmidílná souprava. Cílem je ověřit vlastnosti rychlovlaku při velmi vysoké rychlosti. Během 13 minut vlak dosahuje plánované rychlosti 380 km v hodině. Nový světový rekord. Každou sekundu prolétne pod koli 106 metrů železniční tratě. Už před 5-6 lety uspokojovaly obě větve rychlovlaků TGV požadavky 40% cestujících francouzských železnic. Dnes směřují tyto soupravy z Paříže všemi směry. Na jihovýchod až do Ženevy a do Itálie, na západ k Atlantiku, na jihozápad až k Pyrenejím. Zcela nové typy s označením Thalys jezdí rychlostí až 300 km za hodinu na sever do Bruselu, Amsterdamu a na východ do německého Kolína nad Rýnem. Rychlovlaky Eurostar křižují pod kanálem La Manche a spojují Paříž s Londýnem. Soupravy TGV tvoří dva čelní motorové hnací vozy, lokomotivy a zpravidla 8 vložených vozů pro 377 cestujících. Podvozky spojují vždy dvojici sousedních vnitřních vozů. Technici firmy Alstom, výrobce jednotek TGV, spolu s odborníky francouzských železnic speciálně upravili jednu soupravu, která v květnu 1990 dosáhla absolutního světového rychlostního rekordu na kolejích, neuvěřitelných 515 km za hodinu. Ani soupravy vyjíždějící jedna za druhou na nejzatíženější trati už kapacitně nestačí. Proto nastupují nové dvoupodlažní verze. Ve vývoji jsou už další varianty těchto nejstarších rychlovlaků Evropy. Konec října 1998. V hale zličínského závodu ČKD jakoby se zastavil čas. 25 metrů dlouhé dílce z lehké hliníkové slitiny, které dodal už před časem renomovaný švýcarský výrobce, firma Aluswiss, se už dávno měly proměnit na vozovou skříni naší první vysokorychlostní jednotky. Ta měla z nádraží v Praze Lipně vyrazit do vagonky ve Studénce na konečnou montáž. Co se stalo s naším rychlovlakem? Je třeba zdůraznit to, že v podstatě kontrakt byl velice jako tvrdý. A to i zahraniční firmy, které byly zkušené firmy, to znamená firma Siemens i Fiat, jak si vyjadřovali obavy, že během 2 let vlastně, protože kontrakt byl 5. prosince 1995, že bude problematické do konce roku 1997 postavit první vlastně vlak na světě v třísystémovém provedení. Ale přesto se na to šlo z toho důvodu, že se tam trošku prodloužil čas na provádění zkoušek asi 7 měsíců nepenalizovaných, takže konečný termín, verdikt zněl 31.8.1998. Kdo nese zodpovědnost za to, že náš rychlovlak zůstal jen na papíře? ČKD, výrobce se 150-letou tradicí, měl v čele vedení, které nedokázalo připravit všechny podmínky pro naplnění toho krásného snu. Odpovědní činitelé, představitelé těch výrobních podniků, já mám na mysli teď hlavně ČKD, prostě od toho utečel, on se, pan generální ředitel, se vzdá všeho, jo? Odevzdá svůj podíl a jde od toho, no, jaká odpovědnost.
nádraží, pod večer všedního dne. Tisíce cestujících ve špičce spěchají ke svému vlaku. Stovky z nich mají namířeno na nástupiště, u kterých zastavují v půlhodinových intervalech elegantní bílé soupravy s červenými pruhy. Super expresy německých spolkových drah se známým označením ICE Intercity Express. Hanovr leží na jedné z nejvytíženějších tratí spojující přístavní Hamburg na severu s bavorským Mnichovem na jihu. Německé železnice vstoupily do éry superexpresů s odlišnou koncepcí než Francouzi. V rovinných úsecích prošly existující tratě modernizací pro rychlost 200 až 250 km za hodinu. Na velmi zatížených úsecích vznikly zcela nové tratě pro rychlost až 300 km za hodinu. Síť vysokorychlostních tratí začala v Německu vyrůstat od roku 1985. Postupně propojila větší počet měst v hustě osídlených oblastech. První prototyp soupravy ICE vyjel na koleje v roce 1985. O tři roky později překonal dosavadní rychlostní rekord francouzského TGV. Dosáhl 406 km v hodině. Třetí červen 1998. U dolnosaského Eschede došlo k tragickému neštěstí. Jak ukázalo podrobné vyšetřování, příčinou vykolejení rychlovlaku ICE byla prasklá obruč kola jednoho z vagónů. Při nehodě zahynulo 126 cestujících, další desítky byly zraněny. Přesto jde o první vážnou nehodu rychlovlaku v celé jejich světové historii. Jen německé ICE dopravili během 6 let provozu přes 100 milionů cestujících. Jsme v opravárenském středisku rychlovlaků ICE v Hamburku Eidelstedtu. Soupravy se zde podrobují pravidelným kontrolám i nutným opravám. Po havárii u Eschede byla postupně u všech jednotek ICE vyměněna dvojkolí, která původně obsahovala tlumící pryžovou vrstvu. Ta zapříčinila vibrace a poté prasknutí obruče kola u Eschede. Zatímco skupina pod soupravou provádí výměny dvojkolí, probíhá nahoře údržba čelních hnacích vozidel, čištění a vystrojování vozů pro cestující. Každý vůz je vybaven počítačem, který registruje všechny závady vzniklé během jízdy. Data o nich jsou ihned vysílačkou předávána sem do střediska. Technici jsou tak už při příjezdu soupravy připraveni na rychlou opravu poruchy. Tuto podobu mají německé superexpresy nejnovějších provedení. Uplatnily se v nich poslední poznatky z provozu mnoha desítek souprav první a druhé generace. Odlehčená konstrukce, koncepce bezčelních hnacích vozidel s vynikajícími trakčními vlastnostmi. Výraznými změnami prošlo pojetí a vybavení interiéru, pamatující i na vozíčkáře. Odlišně vypadá kupé pro obchodníky a třeba kupé pro rodinu s dětmi. Na chodbičce nechybí telefonní přístroj. Nové superexpresy ICE 3 budou dosahovat rychlosti až 330 km v hodině. Jsme zpátky doma. Ze stanice Studénka vyjíždí mimochodem nová patrová souprava, která pro České dráhy vznikla právě ve zdejší vagónce. V jejich halách měla na podzim 1998 v plném proudu probíhat konečná montáž jednotlivých vozů jednotky Premiér. Po této exkluzivní zakázce tu však není ani stopa. Nahlížíme do jiné výrobní haly. Bohužel jsme daleko od Studénky až ve Švýcarsku. Ve vagonce v Pratelnu vznikají vozy 24 nových souprav ICN, které si u konsorcia švýcarských, německých a italských výrobců objednali švýcarské spolkové dráhy.
Nové expresy mají osobitý vzhled. Soupravy jsou vybaveny systémem nuceného naklápění vozových skříní, které jim umožňují projíždět po trati plné zatáček vyšší rychlostí. Na rozdíl od italských jednotek Cisalpino, které švýcarské dráhy provozují také, bylo u nových ICN zvoleno jiné technické řešení naklápěcího mechanismu i pohon podvozků pomocí moderních asynchronních elektromotorů uložených v podvozcích. Nové Super Expressy budou na horských tratích Švýcarska uhánět rychlostí až 200 km za hodinu. Jedna souprava pojme 460 cestujících ve dvou třídách. Vracíme se znovu na naše železnice. Technický stav hlavních tratí v poslední době nevyhovuje už ani našim běžným rychlíkům. Jejich maximální rychlost stěží dosahuje 120 km za hodinu. Roku 1993 začala jako první rekonstrukce koridoru číslo 1 Děčín, Praha, Brno, Břeclav. Cílem je zvýšit rychlost na této trati až na 160 km za hodinu v rovinných úsecích, musí unést těžší vlaky s hmotností 22,5 tuny na jednu nápravu a umožnit průchodnost vagónů s velkými kontejnery. Zásadními úpravami projde sdělovací a zabezpečovací technika. Celý koridor bude elektrizován. Upraveny budou i vjezdové části vybraných stanic a jejich nástupiště. Rekonstrukcí projde celkem 454 km tratí prvního koridoru. Stavebně nejnáročnější byl asi úsek mezi státní hranicí s Německem a Děčínem. Dvojkolejná trať se tu tísní na úzkém levém břehu Labe. Po levé straně se na mnoha místech zvedají strmé skalní stěny. Ty jsou zdrojem nebezpečí padajících kamenů a balvanů, které se uvolňují zvětráváním. Pracovníci vodních staveb závod Chomutov museli stěny a svahy zabezpečit proti pádu kamenů do kolejiště. Rekonstrukce trati na tomto úseku byla za provozu obzvlášť náročná. Letíme nad Polabím. Rychlík pod námi směřuje ke stanici Poříčany. Modernizace tohoto traťového úseku, včetně staničního kolejiště, je už také ukončena. Tunely tvoří nedílnou součást trati mezi Blanskem a Brnem. Na tomto úseku prochází první koridor kopcovitým zalesněným terénem. Tunely musely být rozšířeny, vnitřní povrch znovu vybetonován. Muselo vzniknout místo pro trolejové vedení. Rovina mezi Brnem a Břeclaví. I zde probíhají za provozu stavební práce. Jsou odstraněny nejen staré koleje, ale i železniční svršek, štěrkové lože pod kolejemi, a dokonce i spodek, podklad, na němž je trať postavena. Štěrkové lože je po vyčištění znovu použito pod nově kladené kolejnice. Rekonstruované stanice dostávají i nová nástupiště, jako například v Modřicích nedaleko Brna. Cesty za slavnými rychlovlaky nás přivedly do nitra Apeninského poloostrova za tímto podivuhodným superexpresem. ETR 460 je známý spíš jako Pendolino. To, co z něj dělá jedinečný vlak, je schopnost naklánět své vozové skříně během jízdy v obloucích jako motocykl. Může se tak zvýšit rychlost vlaku v obloucích až o 30%, aniž by se musela stavět nová trať či modernizovat ta dosavadní. Na principu elektrických jednotek s výkyvnými vozovými skříněmi začali technici italských státních drah pracovat už koncem 60. let. Myšlenka, jak zvýšit rychlost vlaku ve členitém terénu s častými oblouky, zaujala konstruktéry i v dalších zemích, jediní Italové však přes počáteční potíže vytrvali. Výsledkem je právě Pendolino s nuceným naklápěním skříní. První vyjelo na trať v červenci 1987.
Na trati z Milána do Říma dosahovalo rychlosti 250 km za hodinu. Dnes tento systém používají i nové typy rychlých italských jednotek, jezdící na horských tratích mezi Itálií a Švýcarskem. V Savilliánu nedaleko Turína sídlí firma Fiat Ferroviaria. Zde se expresy s výkyvnými vozovými skříněmi vyrábějí. Zdejší podvozky s důmyslnou hydraulikou řízenou počítačem měly být použity i u našeho rychlovlaku řady 680. Italské podvozky a jejich řídící elektroniku s čidly a gyroskopy bohužel není ve zličínské hale do čeho namontovat. Říjen 1998. V Berlíně probíhá výstava Eurail Speed 98. Setkání zástupců všech rychlých kol Evropy. Nejen experti z oboru, ale i zástupy příznivců a laiků si prohlížejí téměř 20 rychlovlaků. Například teď s námi vstupujete do restauračního vozu patrové verze francouzského TGV. Toto je horní patro jeho druhé třídy. Poschodový TGV jezdí mezi Paříží a Lyonem. Francouzi v Berlíně předvedli novinku TGV s výkyvnými skříněmi. Inu příklady táhnou. Němci se zase pyšní třetí generací známých ICE. Koženka, obklady ze dřeva a zatmívací přepážka z kapalných krystalů za strojvedoucím. ICE se objevují už v mnoha zemích Evropy. Italský speciál ETR 500 pro rychlost 300 km za hodinu. A známé, ale nové nakláněcí pendolíny. V několika halách a na volném prostranství se skutečně bylo nač dívat. Rychlovlaky jezdí ve Španělsku, ve Švédsku, ve Finsku i ve Švýcarsku a Norsku. V Japonsku, kde to kdysi všechno začalo, jezdí řada různých typů. Připravuje se rychlovlak pro Tajvan, pro Kanadu, pro Korejskou republiku, Austrálii i pro americkou Floridu. Super expresy jezdí už i bez kolejí na magnetickém polštáři, ty v Japonsku i ty na zkušebním okruhu na severozápadě Německa. Souprava, kterou pohání lineární motor, dosahuje rychlosti 450 km za hodinu. Mezi mnoha expozicemi na berlínském Eurail Speedu jsme našli i stánek ČKD Prago Imes. Kus našeho rychlovlaku ze dřeva a překližky. Chvějící se plastové okénko, špatné nátěry, vypůjčené letušky od našich aerolinií. Ještě že aspoň Becherovka byla originál. Začátek srpna 1999. Zkušební železniční okruh v Cerhenicích u Kolína. Po těchto kolejích teď už měla kroužit a plnit nejrůznější předepsané zkušební testy první dokončená souprava našeho rychlovlaku řady 680. Náš Super Express stále nestojí, ani jeden jeho vagón, a asi už stěží vznikne podle původních představ. Vše zůstalo jen u plánů. Nebyl tak velký projekt přílišnou troufalostí? Vždyť na přípravu tak složitého a náročného výrobku moderní techniky bylo nasazeno vlastně jen pár lidí. Mělo vůbec smysl jít do toho? Mělo, tvrdí zkušený konstruktér inženýr Palík. Mělo, vřele souhlasí jeho mladší kolega inženýr Zikmund. Vždyť šlo o kontakt se špičkovými technologiemi. V našem průmyslu by vzniklo množství nových pracovních příležitostí. Mělo to smysl, potvrzuje i profesor Tučný. Super expresy přece vyvinuli Francouzi, Němci, Italové i Švédi. Ve výrobě kolejových vozidel máme velkou tradici, bývali jsme evropskou špičkou. Ano, před mnoha desítkami let. Jenže svět je dnes už jinde, daleko vpředu. Nestačí tradice, musí tu být zkušení specialisté, dostatek kapitálu a pak zodpovědné vedení, které plní sliby a kterému jde o dobré jméno firmy i státu ve světě a nejen o své osobní postavení a platy.
A pak je tu účast státu. Za zrodem TGV stál celý francouzský průmysl. I německý stát dal na vývoj ICE mnoho miliard marek. Vždy šlo o věc národní prestiže. Jen společné úsilí všech nakonec může přinést uskutečnění i těch největších snů.